Zdravím vás, lidičky! Moc jsem se na vás těšila. Jsem ráda, že vás vidím. Mnohé z vás určitě ne naposledy. Ne! Myslete si, co chcete. Mně je to pfok. Ne! Na mě jste krátký. Ne! Máš skvělé příbuzenstvo, Květoslave. Ale koukám, že jsi nelenil. Postaral ses o další kousek, co? No. Jeden lepší než druhý. Myslím si, že se brzy přestěhujou k nám domů, co? Já? Říkejte mi Floxino, tatínku. Lepšího pankátu jsem si nemohla přát, jako bys mu z voka vypadá. No jablko se nezakutálí daleko pod stromu, je. Ty se mi taky líbíš, Foxino. Jo? Soudím podle těch bydlí, že hospodářství je ti drahé nade vše. Jo. To vám můžu podepsat vlastní krvi. Všecká se cpě jako sjednaná. Abys nepřišel zkrátka s takovou pijavicí. Ale... Poslyš, Foxino. No? Je hezké, že se máte s Květoslavem tak rádi. No. Teď si promluvíme jako hospodáři. No. Jistě dobře víš, že nejsme žádní chudáci. Co pak ty hodláš přinést do rodiny jako věno? Co je ti do toho? Já jsem uzavřela smlouvu tady se Slávkem, ne s vámi. Takže si nedělejte starosti. Stejně si mě bere jenom z vypočítavosti ten váš darmosrout. Z jaké vypočítavosti, má milá? Dávám ti své mládí a to je přece taky bohatství, ne? Bohatství? No. Trochu vybrakovaný. No to by ještě stačí. Já! Nemalu čerta na zeď. Bojím. Mám. Ten váš syn je ale podařený klíčko. Pan táto, a vůbec všechny vaše dětičky se vám povedly, jen to je pravda. Tatínku, ona nám to všechno snědla. Neřvi tlustochu a koukej zhubnout. Nebudu se tát s takovým balvanem ke všem čertům. Tak bylo to. Najedli jsme se, napili, tak jdem. Tak zvedej se, Sávku. Ano, má drahá. Nebudeme se tady otravovat s pantátou a jeho povedenou rodinkou. Není tady blízko nějaká pěkná hospoda, co? Ráda bych si zatancovala. Poznala nějaký nový tváře, nějakou zpřízněnou dušičku, co? No tak hni sebou, darmo šroute. Můžeme jít s vámi? Mějte trpělivost, červíčkové. Přijdu si pro vás, až bude čas. Ale tamhle Janek už je dozralej, aby si se mnou vyrazil z kopejtka. Co říkáš, chlapče, co? Když mě utancuješ, dostaneš toho nejlepšího koně. A nebo bys radši hrnec plnej zlaťáků, co?
Janku! Ženský, pojďte rychle pryč. Tady se dějou hrozný věci. Tak on. Na to se nemůžu dívat. Rychle pryč. To je hrůza. Určitě je nemocný. Máš pravdu. Je to chcípák. Červ mu žere duši. Taky jsem chtěla jít s vámi, ale raději zůstanu u Janka. Nebudete se na mě zlobit? To si píš, že nebudu. Takový jako ty jsou mi úplně k ničemu. Nežer ani sebou! Chci tančit! Ano, drahá. Nerozběsni mě, nebo ti zatopím pod kotlem, že jsi to neviděl!